také velice důležité sledovat. A máme tady také dalšího slovenského jezdce Filipa Slánečku, který jede s jednou z mnoha Audi 8 LMS Vulca. Filip Slánečka, startovní číslo 16, dámy a pánové, takže sledujte 41 Štefan Rosina a 16 Slánečka Gajko a na startovním místě číslo 17. Takže můžeme pomalu, ale jistě, máme 12.08, 12.15 je start už letní typu Indianapolis, pojďme si projet startovní rož. Skvělý úspěch značky Audi, první 3 místa. První pozice neboli pole position Jens Winterhoff, spojený pruhou Pixum Ginčuber, číslo 19, takže v tomto dnešním mimochodem STEM jubilejním závodě ADAC GT Masters bude opravdu hodně. 6. a 27. ročně máme tam prvé Porsche číslom 6 Fanbacher Racing, Filip Kromenwiller a Mario Fanbacher. Jazdec zarátaný do Gentleman Trophy, zatiaľ čo sa nám rozbieha. Práve ich veľké víťazstvo v týchto predetov. No a za nimi v 8. rade Tonino powered by Herbert Motorsport, Porsche s číslom 8 a v ňom sedí momentálne Martin Raginger, nemecký jazdec so skúsenosťami z Porsche Supercupu, ale jeho spolujazcom je Robert Renauer a pre Porsche nový líder, opäť bodov nový líder ADAC GT Masters. Mechanik v 8. rade tímoví kolegovia s číslom 9 na druhé Porsche, Tonino powered by Herbert Motorsport, René Bordu a Alfred Renauer. A teď si, dámy a pánové, vemte, že René Renauer nový lídr a startuje až jako 15. To je přesně to, co patří k závodům ADAC GT Masters. Bude to opět velikánská mela. Pojďme už dál. 16. 17. startové místo. Domácí Filip Slánečka z Audi 8 LMS s kodou Karklecí. Máme tady za malou chvíli start, červená světla, začala právě teď, skvělý start Audi a Mercedes, hlavní odpředu, neuvěřitelné strkanice a 30 vozů, dramatické momenty už do začiatku. Mike Paris odstartoval perfektne v korvete s číslom 8 a dostal sa na prvé miesto. Má tam však problém vo výjazde z retardera a na prvú priečku sa už dostal Mercedes. Tým Powerline Racing, Maximilian Buch sedí v 10. v Mercedese, ale teraz bolo chvíličku môžeme zážiť, ale ide na späť korveta. Korveta s číslom 18 a Francúz Mike Paris, ktorého sme videli z autom Sebastiana Loeba. Mario Fanbacher stojí v tej záchyte. Je to tak, Mario Fanbacher sa pozdravili do konca útočníkov. Drama a auta jsou velice blízko značí. Všichni bojou, i díky té obrovské šířce úplně jinak než těch lítatých
A jsou zase opakuju, širokácká, mimořádně široká rovinka Slovakia Ribu, mimochodem má se svým rovenem. Už zrychluje, Kajlík doštartoval zelené vlaky sú tu. Líderi šampionátu ešte pred týmto víkendom sú opäť na čele a vedú. Tak skvěle, počkáme si tedy na jury, jak se popasuje tímhletím prostředí statovým. Překoná Maximiliana Buka. 12 minut od startu závodu, velice dobře budou povinné zastávky, ale do té doby se bude ještě plně bodovat. A máme výlet mimo trať, jeden z Pavláků ze 4 je na 600 minut. Obrovské štěstí, Dominik stál na příští a vozí minulý doslova od 7 metry. Wow, to jsou ty nejtěžší chvíle, takhle mimo jiné, zahájil Kýzodor, Benedě Bauslovice 95, 10 metrů zůstala na příští a Frank Miller z Audi do něj narazil a byla z toho závodnická smrt. Naštěstí tady na Slovakia Ribu se nic takového nestalo a Dominik Spadl se vrací zpátky do závodu. Tak to je hustý moment. Na místě 7, ale americká korveta německých rukou zatím pohodlně vede Maximilian Buk, také si nebych přehledem tu pozici, ovšem zatím je to stále vede, protože Mark Parisi má za sebou René Rasta, velice rychlého závodníka, opět toho německého krátkoji, přes 20. hodinky, ale zatím to ustála bojuje dál. Velice rádi bude Renauer 8. A všetky týmy musia povinne absolvovať jazdca. Herbert Motorsport Porsche Bordu Alfred Renauer. No a máme tam číslo 1, áno, Audi číslo 1, MF Racing a Audi R8 Element Ultra. Tým svojím boxe, takže práve boli v Kovastávke, Polian až Kovstavka v 8. zákrute, v 6. zákrute. Štáv mechaniku při povinné zastávce Audi R8 LMS. Už jenom minuta a pár vteřin do vypršení této lhuty na povinné zastávky v boxech, kde se to ještě všechno sedane.
vyzískaný zkušený závodník a ten je stále na místě druhém. Jeho ztráta na prvního je 1:17. Z Alunie Rossum Ultra. Podíváme se na rozdíl. Ano, je to 7 desetin. Ale to přesně tak, jak říká kolega Jan, to byla předpovědní výsledek, takže pokud to takhle dopadne, tak to tady americká kolega to spolupráci našeho aliance GT Masters a ten Svobody na čele. Vítězí ve stém závodě aliance GT Masters. Druhá je posádka Mies Renela, třetí Maximilian